Dobrý den. Bohužel se tady přízemním osudu stalo, že tady opravdu vystupuji jenom já, takže já přednesu jenom krátký úvod a nějakým případným dalším otázkám se dostaneme v následné debatě. Já pojmu boj za ženskou emancipaci z marxistického hlediska, ono to dnes rozhodně není samozřejmé a objevují se tam dost velké rozpory s momentálně hegemonickým feministickým hnutím. A vlastně základní kniha, podle které bych postupoval, je Engelsův Původ rodiny soukromého majetku a státu. Ta kniha je samozřejmě velmi stará, takže se tam objeví spousty věcí, které vlastně jsou už dávno vyvrácené. A na druhou stranu, jak například dokládá Chris Harman, tak ta metoda, kterou Engels použil, je správná, sice vycházela ze špatných dat, dosti často je třeba ke špatným závěrům, ale podstata je stále platná, a totiž to, že ne vždycky byly ženy utlačovány a k útlaku došlo až v důsledku rozhodnutí třídní společnosti. Vlastně k tomuto útlaku právě došlo až v důsledku dostatečného rozvoje civilizace, která umožnila získávání přebytků hospodářských, přičemž, jak například dokládá nám vývoj v Mezopotámii, povětšinou se přebytky získávaly z činností, které vykonávali muži. Ten základní zlom přišel právě s objevením pluhu, z metalurgií a podobně, nebo s obchodnictvím a pak samozřejmě s vedením války. V důsledku toho tedy se postupně, rozhodně se nejednalo o nějaký rychlý vývoj, ale postupně se změnily vztahy mocenské mezi pohlavími a v důsledku vyvinutí i vládnoucí třídy došlo i k všeobecnému podmanění jak mužů, tedy jak žen, ale i mužů. To je velmi důležité pak pro třeba teorii patriarchátu. Je si důležité uvědomit, že to není tak, že by všichni muži utlačovali všechny ženy, ale že všechny ženy a naprostá většina mužů je utlačována několika muži. S tím ještě také souvisí, ačkoliv o tom asi tedy nebude sporu v naší společnosti, že povaha rodiny se historicky mění a jak třeba vidíme na vývoji naší civilizace v posledním století, tak se může měnit i poměrně rychle. A co je velmi důležité, podoba rodiny je naprosto závislá na tom, do jaké třídy ta rodina spadá. Prostě rodina otrokáře vždycky vypadala jinak než rodina otroka, stejně taky, nebo dnes už se to opět změnilo, ale v 19. století rodina proletářská byla naprosto odlišná od rodiny buržoazní. Tyto dva body, to, co jsem řekl, je důležité proto, že ty ženy nebyly vždy utlačovány, může nastat i situace, kdy znovu utlačovány nebudou, a za druhé, že podmínkou pro jejich zrovnoprávnění, opravdu jejich rovné postavení s muži, je jejich ekonomická rovnost s muži. Což také je už obecně známo, je to vidět i na feministickém hnutí, které se právě snaží o rovné mzdy, snaží se o rovný přístup, o rovný kariérní postup. Nyní tedy přistoupím už k nástupu kapitalismu. Dochází k rozpadu tradičních struktur, vzniká proletářská rodina. U té je zajímavé, že zpočátku byla poměrně rovnoprávná a docházelo k rozpadům těch rodin. Nebyly vysvazováni nějakými svatbami, mohli se prostě rozjít, nebo rozcházeli se, vůbec na to nebrali ohled. Ale teda tato rodina poměrně záhy zase zanikla, a to v důsledku vzniku family wage, rodinné mzdy, kterou si z části vybojovalo dělnické hnutí a z části vlastně byla implantována vládnoucí třídou, protože řešila celkem zásadní problém vysoké úmrtnosti. Protože v tom továrním systému, když nastoupil, ženy často chodily až do vysokého stavu těhotenství, do práce, potom zase už brzo po odrození chodil znovu do práce
a úmrtnost byla kolem 60% u dětí do 5 let a bylo to vlastně dlouhodobě neudržitelné. A tento bod bych zdůraznil z toho důvodu, že se dost často objevuje vysvětlení, že vlastně se jakoby mužští pracovníci dohodli s kapitalisty, vyloučili ženy z práce a tím nad nimi získali kontrolu. Tak ten výsledek samozřejmě byl takový, že nad nimi získali kontrolu, ale nebyla to ta motivace. Motivace byla zlepšení podmínek obou, jak muže, tak ženy. Samozřejmě tedy důsledkem už byla změna izolace žen v domácnosti, tedy, což jinak samozřejmě bylo naprosto zničující vliv na jejich sebevědomí, na jejich pojímání světa, ale zároveň je to vedlo k oslabení dělnické třídy jako celku, jednak vypadla v podstatě polovina lidí, která by mohla vést, no, to přehání, protože samozřejmě, ačkoliv se ten dolog vypadla, nebo mluvilo se o jediné mzdě, tak situace nebyla taková, že by opravdu všichni muži vydělávali a měli ženy doma samozřejmě ohromné množství, že mu stále docházelo do práce. A ještě znovu bych zmínil patriarchát. S tím se také zmiňuje vyloučování žen z dobře placených pozic, což k čemuž by se pochyby velmi často docházelo. A je to doložené právě například z dob, kdy docházelo k nastupování žen na univerzity, tak se velmi často i muži právě hájili, nebo říkali, že to není dobré, protože tím budou práce z dobře placené pozice. Ale tady bych opět zmínil to, že to není věc, která by se týkala jenom žen, tak to se postupovalo velmi často i vůči jak lidem nebílým a nebo i nekvalifikovaným. Vlastně odbory kvalifikovaných pracovníků velmi často právě bojovali proti přístupu dalších pracovníků mezi jejich řady. Takže se nejedná o nějakou, abych tak řekl, mužskou konspiraci, jedná se o hájení ekonomické pozice určité skupiny lidí proti všem ostatním, kteří by mohli ohrozit. A ještě také ohledně tohoto bodu je velmi důležité si uvědomit, že ač docházelo k této diskriminaci, tak velmi často naopak zase docházelo ke spojenectví pracujících mužů a žen za ženská práva. Jednalo se o potraty, jednalo se o rovnou mzdu, například právě vystoupením za rovnou mzdu původně ženských vědnic, ale právě solidárně se k ním přidali mužští pracovníci. Začala únorová revoluce v Rusku v únoru 1917. A nebo jako další příklad takového spojenství uvedu boj za potraty v Británii v 70. letech za obranu potratů, kdy hlavní boj právě sváděl i odborový svaz Tuk, ve kterém, nebo UCI, abych byl přesnější. Takže tedy na tom jsem chtěl demonstrovat to, že není, že boj za ženská práva je vlastně bojem celé dělnické třídy, nebo respektive není tam ten rozpor, není to tak, že by muži chtěli dominovat ženy, ačkoliv to tak často vypadá, opravdu to je často dělají, ale to spojenství je velmi možné a velmi plodné. Následně už bych to zkrátil, dochází k vstupu žen na pracovní trh, což samozřejmě mění po druhé světové válce po první, což samozřejmě mění všechno, mění se i přístup k sexualitě, také důsledkem jednak legalizace potratů, následně ještě nástupem antikoncepce. A tím se mění právě současná rodina, prostě zásadně. A tady, když už jsme u toho, tak bych také zmínil, že ač nepovažuji minulý režim za socialistický, tak je velmi dobré zmínit, že zajistil statusovou nezávislost žen, což je věc, která se na Západě ještě úplně nepovedla dodnes. Že ženy nebyly hodnoceny podle toho, co jich dělá jejich manžel, a podle toho, co dělají oni. Takže opět na tom si ukázat, že pracovní zapojení žen je naprosto klíčová podmínka pro jejich možnou emancipaci. A také s tím se pojí to, že vlastně
podmínkou pro emancipaci žen je socializace péče, což socializace výchovy, což tak to zní možná dosti děsivě, ale když se podíváme třeba například na to, jak funguje Skandinávie, tak to se nejedná o nic jiného. Samozřejmě tam není ještě socializace domácí práce, což je také vždycky otázka, jako jestli je to úplně to, co chceme, ale nejen bych se tím chtěl obradit proti třeba navštění nějakého případného dogmatismu o tom, že osním a o tom, jak budou všichni vychovávat všechny, to vůbec není potřeba. Nyní bych ještě poznamenal, že také z útlaku žen netěží příliš muži, ačkoliv samozřejmě jsou to muži, kteří je utlačují, to nechci tvrdit, že by byl někdo jiný. Ale je důležité si uvědomit, jakou roli plní rodina v kapitalistickém systému. A ta role spočívá ve výchově nové pracovní síly. A tedy, ačkoliv pokud tedy mám nějakou takovou tu klasickou rodinu, takzvaně tradiční, kde muž dochází do práce, žena vlastně také, ale ještě k tomu vychovává děti a ještě k tomu vykonává většinu domácích prací, tak on samozřejmě má menší podíl na tom, co je nutné udělat, ale ve skutečnosti na tom nejvíc šetří kapitál, nejvíc na tom šetří vládnoucí třída, protože to, ta výchova je bezplatná. A na tom tohle to taky možná zní trochu kontraintuitivně, ale je to podle mě vidět na tom, jak se momentálně ořezává sociální oblast. Tak dopad toho ořezávání nejvíc pociťují ženy, protože jsou tedy tradičně pojímány jako ty, které by měly pečovat, což je samozřejmě už jako záležitost genderu. Ale co je důležité, tak se prostě přináší ta péče, která se momentálně hradila z daní na pracující, a tedy nejvíce na pracující ženy. A samozřejmě ještě toto má další vliv na to, že se snižuje ženská práce, cena ženské práce z různých důvodů, protože se očekává, že bude pečovat děti a podobně, čímž si se snižuje jejich cena. Ale to opět není nic, čeho by těžili jejich manželé nebo jejich partneři, to je věc, které těží právě ti, kteří je zaměstnávají. A právě z toho podle mě i vyplývá to, že zájmy žen z různých vrstev jsou naprosto různé, dost často protichůdné, čímž opět tak by nechci tvrdit, že bychom měli ignorovat záležitosti nerovnosti žen na vyšších pozicích, nebo tak samozřejmě, že to je nespravedlnost, proti které je potřeba se postavit. Ale jde o to, že v podstatě není vůbec důležité pro běžnou pracující ženu, zdali ve správní radě v společnosti, ve které je to vystána, bude sedět polovina žen nebo ne. Na jejím životě se to nějak zásadní, nebo vlastně podle mě vůbec neprojeví. První je zajímavé to, jednak jaký má plat, jednak jak bude mít uspořádané poměry doma samozřejmě, ale také to, jak bude hrazena péče, zdali bude dostatek školy, zdali díky tomu bude i méně zaměstnána, nebo zda bude mít pak vyšší plat například a tak. A tedy nižší třídy potřebují přerozdělování, respektive překonání systému, k čemu už se asi dostaneme v dalších přednáškách. A ještě k té nerovnosti, což je velmi starý případ, ale nebo pardon, k tomu k té protichůdnosti zájmu, tak je například velmi ilustrující, jak skončila Pařížská komuna, kdy vlastně je zdokumentováno, že těm největším násilnostem potom, když už tedy definitivně prohrál, se dopouštili ženy z buržoazie na komunárních stranách.